Pražská letní cena odstartovala. Pražská letní cena, hlavní dostih klusáckého sobotního odpoledne ve Velké Chuchli, byla standardním dostihem Zlatého okruhu hlavního města Prahy 2018. Jasným vítězem se stal NATO Dream s Mikolou Wolfem v Sulce. A nebyla to zdaleka jediná sobotní radost manželů Wolfových. Na své si přišli i v dalším z významných dostihů čtvrtého letošního klusáckého dostihového dne v Chuchli. A právě nyní byl odstartován třetí dostih cena metropolitní televize Praha TV. Souboj v cílové rovince byl sice velmi napínavý. Ale vítězství si odnesl Dark Look v Sulce s Marinou Wolf. Jo, je to super. Jsem moc ráda. Vlastním toho koně. Jsem majitelka toho koně a tak mám ještě dvojnásobnou radost. Klusácké odpoledne v Chuchli si ale bez ohledu na vítězství či prohry pochvalovali všichni. 26, 27 stupňů sluníčko, mírný větříček, takže pro koně je ideální počasí. Prostě měli jsme z toho trošku strach, protože v noci u nás hodně zapršelo, údajně tady včera taky sprchlo hodně, ale prostě dráha výborně připravená, trošku tvrdší nám vkus, ale prostě myslím si, že velmi pěkné dostihy, jak kdo dneska přišel, takže neprohloupil. Mezi jezdci se navíc objevila i představitelka nové generace klusáckých nadí.